ještě Vicky. Turnej bohužel taky nezlepšovala, bylo to ale jen tak tak, takže to vynecháme. Umístila se na třetím místě v patování na 2 metry. Třetí místo v čipování na 10 metrů. První místo v patování na 1 metr. To všechno hodilo. Ještě by brečel. Objektivou úsměv. A ještě něco zbylo? No to zbylo, to bude na příště. Na příště. Kdyby sponzoři nic nedali, tak něco ještě zbylo. Takže vyhlásila jsem všechny. Jedna taková speciální soutěž. Jak víte, tak jsme dělali soutěže, ve kterých jste byli různě bodováni. Ty soutěže jsme teď vyhlašovali jednotlivě, ale potom jsme spočítali všechny body dohromady a tak dále a z toho nám vyšel někdo, kdo na tom byl teda nejlépe a ten vyhraje tady speciální cenu, kterou máme a tím je, nebo tou, je Maruška. Yeah. Tak a si to pober tady takhle. Tak a to by mělo být teda z vyhlášení všechno. A to vše, ne? Asi. Příští rok. Od září opět začínají zeské tréninky. Klasicky, který čtvrtek od 3 hodiny. Takže tak, se práce. Jestli si myslíš, že to dostaneme. Ne, byste měli zaplestat. Co kdo nechcete, nejte nechcete. Dá to potřebu. Pane prezidente, mohl by vyhlásit ještě jednu cenu.